Takže máš Pleasant, ja? OK. Nemám Wolverina. Nemám, v pohode. Nebudu mít Wolverina. Focus nám Pleasant a Wolverine v píči. Kam, proč je vždycky tady tahle mapa, vole, je první. Nejvíc trash. Fort Crumpet. Fort Crumpet. OK, let's go. Dám si pro Black Widow. Já budu asi krapnout. Jo, ona vypadá celá dobře. To je asi nejlepší skin zatím. Totálně jsem zničil toho Duma. Dostal jsem zničeno já, vole. Kam jak jsem mohl dostat takovou bídu, kámo? Já jsem ho nahitoval jak svině, už letím už. Já to nechápu. Dobrý, jede. Wolverine tady skáče jak najebanej. Kamo, kde je? A má healy, ale je furt healovaný prostě. Já jsem dal 90 bílý, já ho nevidím, ale prostě. Ok, jak tohle nejvíc cancer, kámo. Co ti jebe, já nemůžu trefit. 90? Kamo, co to je za sračku tohleto? Dead. Cracklej. On prostě staví, kámo. Low jak svině. Yellow Yuki. Nice. Já se musím vyhealovat, jsem dostal. Byli tam survo tím? Jsem tam. Kurva. Se healuju, já mám z toho hápek. Kamo, jak mě může hitovat, když jsou tak daleko od něho, ty koko. Co se za sračku. Oni pořád uskakujou, tohle leží nejhorší, co jsme mohli dostat. Já zabijím Pleasant. Pleasant je hodně cracklej. Pleasant bude dead, kámo. Jenomže já se k němu nedostanu. Pleasant dead. Halo, to na jakou dálku jsem ho zabil. On bohužel pořád skáče, no. On pořád skáče. Má bílý, ale pořád mi bude utíkat, no. Pojď zabít Pleasant, pojď zabít Pleasant. Aha, na, no, no, najednou jsou tady, vole. Je na hit legit. Nice. Můžu letít další? Nevidím ho. Já ho minul. Jdu, vylítávám. Bacha, Pleasant sprayuje, pojď Pleasant, pojď Pleasant. No, uteče, kámo. Wolverine dead, kámo, ale já budu taky. Je cracklej, jsem dead, je cracklej, ale je cracklej. Já jsem dead. Ježiš. A vyhráváme, on má malo, on má malo. No, o jeden, ale kámo. Kámo, co tohle to je za kombo, ty kokot. Pořád jen skáčou. Pojď ten Pleasant. Pleasant yellow, nice. A tohle zábem? Nice. OK. To ještě musíme zabít ještě jednou, kámo. Já jsem stál hit. Jsou v zóně, kurva, ježiš, čum na moje hápka, no. Tohle si přežiju, ty kokos. Já budu utíkat, kámo. Zkus nějak někoho zabít, jestli se podaří. Mě zabil, jsem dead. Dobrý, vyhráváme o dva. Halo. Jsem se, že vyhráme o míň. Já lítám teďka. Umři, klidně můžeš umřít. Můžeš umřít. Vyhráváme o dva. Doufám teda, že se to nebuglo, kámo. Dobrý, free. Mně přišlo, že jsem umřel, kámo, a nepřičetl jsem jim ten kill. Jim? No, že jsem jim nepřičetl kill. No, že jsem to tak zdálo jenom. Antonio Krokodil. Antonio Krokodil. Let's go. Kam přičině hrajou Marvel skiny. Prosím, jsme normální schopnosti. No jako jestli tady bude mít třeba Hulka, tak to je, to nevím, no, tak to je pěkně hovno. Tahle mapa je nejít strash lidi. Já mám Hulka. Já mám Pleasant. A mám Beam, ale mám Beam. OK, tak ti nemám šance lidi. Já vyletím do vzduchu. Nehitl, že? Já 150.
Dobrý, on vejsnul beam a nehytl mě ten tapek. A to, to tady je radši dobrý. Ten ještě nebyl ten beam, ale... Halo, mě to odhodil. Je na hit. Tak. Ale vím, já tě ho můžu nadhodit. Vyblokoval jsem mu beam. Chudák, kámo. Yikes. 40. On prostě bys prostě padal tak daleko. Tam halo, jak se mě. On mě zabijal, on je hal, kámo. Tak utíká. Má bílý ten Iron Man. Asi se healuje. A já jsem to měl bloknout, jsem nečekal, že to, vole. Že to flikne na mě. Letím, letím. Mám beam, mám beam. Když tak uteď ho zajebu. Aha. Jsem tě spletl s ním, kurva. Nevyužil beam. Dead, 150, ne? Nevidím ho. 40? Ježiš, on skáče. Možná zónu, ne? 40? Je to za? Já jo. Já taky. No tak ten má 50 HP, bro. Je na hit. Hop. Halo, kolik má? Harčika, no. Halo? To odpojili. Tady ten to ještě ne. Nebo mu jenom vypadl net kurákovi. A vidím ho, kurva. On asi taky ne. Avko je, ne? Jo. Halo, to chci dělat, lípek. Free. On to jeden level, ale. Nebo mu to padlo minimálně. Jo, on hraje. On Avko je, ale. Halo, jak jsem ho nehytl? To nehytl? Ne. 45. 40. 40. 40. Tak 200 má. Free. Ještě kily potřebuje na farmit. Nedavej to, že to nám nedostřelí. A, druhý. Ježiš, já jsem flikal až moc. Ne, já jsem to zmačil pozdě. Na svět. Já taky. Mně to nejde. Dobré, zase mi nefunguje prostě. Oni se nás nahitovali, bro, to bylo 200 IQ taktika. Akorát teď musí dát 7 kilů. Za 30 sekund. To šel, což ani nejde. 150. Najep tomu zelenýmu. Dostal podle mě od toho ještě. Jo, má white, no. Já snipenu, pojď. Antonio krokodil. Já ho nevidím, on to líbil asi. Já tam nevidím. Žiži, 13 kilů. No to že ale, kam nevím, tyhle byly zmatení jak svině, no. XDL, XDOS, XDOS. To cringe, ty neskiny. XD před nikem, tak to jako... To budou fat tryhardi. Okej. Okay. Mě by zajímalo, jak by vypadal fight, kdybychom oba měli Wolverina a Hulka. Tak kamo, tak to bylo cringe. Mám Ironmana a Thora. Mám Hulka, no. Ironman, Thor. A ty máš celé Hulka? Ne, mám Thora taky. Au. Potřebuji zjistit, kde... A jo, vlastně oni jsou stejní. Kurva. Já dostanu do komba. No, mě vyhodí, ale... Kamo, to ti jebe s tím tornádem, ne, ty kokos. A jdeme dostávám? A já dostávám taky, ale já jsem na hit. Kamo, jsem toho Ironmana nahitoval, kurva, to že žije. Já jsem zabil.
40. Kamo, mě fokusuje ten Iron Man prostě do piči. 42. Můžeš mě říct, kde can be. Tak. Dobrý, dostal to. Dostal oba 40. Já nedoženu. Iron Man minus 100, kámo. Mě uskakuje. Já nemůžu nic, kámo, co to je za ability za zdr píči. Mě každý uskakuje, ale že... Dead. Nice. A mě každý uskakuje dneska, tupe. Jestli tady zůstanu nahoře, to je free, strašně. Dobrý, jsme to nahoře, možná že. Iron Man minus 40? OK, kámo, mě už seru, ale ty tornáda do píče, já nic nemůžu. Pojď sem ty svině. No, prosím. Iron Man je... Iron Man je na hit. Jaký fokus to je Iron Mana, kámo? Já prostě nic nemůžu do píči. Nice, bacha, jde tam Hulk, ale... No kap? Bílý, má bílý. Jsem kam svině. Vyhl si kámo legit. 40. Nevidím ho. Kámo to tím mrdá, ne? Kdo takhle hraje? Oba sto. Jsou skáv, jak svině. Ne, jsem dead asi taky, ale. Halo, on udělal krlativo pod sebe, kámo. To ti jebe. No, teďka drtíme, no, nebudu lhát. To má bílý ten Hulk. Hulk je mega low, klidně ho fokusuj, chvilku, ok? A zabiju ještě. Yes, 40 kg skoro zatím, to je dobrý, co? Oh shit. Darth Vader. Skoro, no, těsně vedle. Kdo to je? Kylo Ren, ne, halo, je Peti. Nevím. Jak jsou, že splíst? OK, mám Iron Mana. Já mám Iron Mana. Užívej, bro, užívej. Mám kouli, házím jí. Když najdu toho Iron Mana, ho budu fokusovat. Dobrý, já jsem spadl dolů, nic nemůžu. Iron Man bude dead za chvilku. OK, pomáhám ti s ním. Okay, dobrý, už vím, co je, kde je Iron Man. Darth Vader. Ne, prosím. Fokusuj, aha, fokusuj. Má bílý. Sorry, já nemůžu. Já jsem dead asi. Je low jak svině, ale healuje se, že jo? Dostal tak 100 bílý minimálně. Já budu snipit, jo? Aha, to nedošáhne na takovou dálku. Dostává. V pohodě, mám ho. Kamáči, vyhlíte Wolverine. Náš zem začne stavit, prostě, imagine.
Sorry, ja fokusujem Wolverine na Nelo. Dar? Dávam bombu. Má bílý. Má bílý. Wolverine tam teprve dva. Je ve vduchu, no, sám dělat to. Do. Jedna hit. Jsem tu. Nice. Hážu bombu. Má white. Sát. Dostává. Dostal za 60. Yellow, já ho zabiju už. Kurz se schová, kámo. Dobrý, dát, ale pak už za mě Wolverine. Já nemůžu vyletět, až já budu dát asi. Dobrý, žiju. Dát. Halo, tě tak nehetoval. Já jsem dát, ale asi, já jenom jenom. Dal jsem tak minus 100 zhruba, plus minus. Tu. Si vole, co je, aby to docela... Já na tebe počkám, Midar. Pokusu ho, až bombu. Dostal. Dead. Nice. Kolik ještě? 39. Je na stromu. Iron Man dostal necelých 200. A zase to stejné, kámo. Zase do křáku prostě. Mám avkovat schválně. On tak jakoby, oni už nemůžou vyhrát, ani nás nestihnou čtyřikrát zabít. Takže... Dostali oba dva kouly za 90. A už to vdali, to vypadá. Easy. To je nějaký kill, kamo 50 killů v solech. Teda v duech. To je pohra. Let's go.